Tak dobré odpoledne vám všem. Já taky chci poděkovat organizátorům za pozvání. I když jsem si přečetla ten název dnešní konference, tak jsem si říkala, jestli to není omyl trošku, protože název je vybrané kapitoly z mobilní hospicové péče. Ale myslím si, že se dá říct, že vlastně naše nemocniční paliativní péče je taková jakoby předmluva k té knížce, z které jsou ty kapitoly. Já teda předmluvy, přiznám se, úplně nečtu, ale tak si jako představuju, že v té předmluvě se vlastně nějak otevře to téma, něco z něho se prozradí, něco se naopak zase jakoby schválně zatají a že to vlastně jak trochu jako popisuje to, co se děje v nemocnici, když se setkáváme s pacienty s nevyléčitelným onemocněním. Na začátek je podle mě důležité říct několik takových úplně jako základních věcí. A to první je, že naše oddělení to jsou, prosím, lidé. Nejsou to žádná lůžka a lidé v tomhletom složení. Takže ve fakultní nemocnici má naše oddělení 1,4 úvazku lékaře, celkem je to 5 lékařů, pak 1,8 úvazku sestřičky, celkem to jsou 3 sestřičky, potom půl úvazek sociální pracovnice, půl úvazek psychoterapeutky, pak máme jednu spolupracující vynikající klinickou farmaceutku a spolupracujícího duchovního. Tohle se teda nazývá oddělení podpůrné a paliativní péče. Já když jsem si říkala nějakou rychlou informaci o tom, co vlastně jako nabízíme nebo děláme, tak mě napadl geniální nápad podívat se na naše webové stránky. To doporučuji, je to někdy jako překvapivý, ale nabízí vám to, takhle myslím, jako podívat se na vaše webové stránky, protože kdysi jste určitě dobře vymysleli, co chcete nabízet a ten zpětný pohled vám vlastně umožní si to trochu zrekapitulovat, jestli to tak doopravdy je. Co je důležité říct, že oddělení podpůrné a paliativní péče nabízí tu svoji pomoc pacientům v takových 2 módech, a to je konziliární tým, který chodí za hospitalizovanými pacienty, a potom je to ambulance paliativní péče, která vlastně se zase věnuje těm již propuštěným ambulantním pacientům. Ty další body, nevím, jestli jsou přečtení, ale vlastně kopírují to, co jsme viděli předtím, jak je ten tým složený a co teda může vlastně pacientům nabídnout. Takže je to krom těch konziliárních vyšetření samozřejmě sociální péče, psychoterapeutická péče, klinicko-farmaceutické poradenství, duchovní podporu. Snažíme se o nějaké doprovázení pacientů v terminálním stádiu, to hlavně naše sestřičky, když nějaký čas vyšetří. Pak to bývá i nějaká konzultační činnost směrem vlastně ven z fakultní nemocnice, ať už služeb nebo praktických lékařů. Pak se snažíme trochu věnovat i pozůstalostní péči a nabízíme také podporu rodičům při ztrátě miminka. Tady je potřeba říct, že tahle služba měla takovou technickou přestávku teď, ale už se asi blízká zase na lepší časy. Tak tady ještě jednou trošku jako shrnuto, převzato právě z těch našich webových stránek, co paliativní tým nabízí. Snažili jsme se tím říct, že je to opravdu služba pro hospitalizované pacienty, to je ten konziliární tým, že se snažíme ty pacienty, nebo můžeme ty pacienty provázet vlastně celým tím onemocněním. S tím třeba pak souvisí i ta ambulance, že pro propuštění
je jako nemusíme vlastně nějak úplně opustit. A ještě zase tak možná pro vysvětlenou těm našim jako kolegům, lékařům, že smyslem je vlastně trochu jako zlepšit život pacientů díky právě tomu, co bychom jim chtěli nabídnout, a to je čas a komunikace. Tak, co už normálně teda běžný návštěvník webových stránek našich neuvidí, je tahle ta tabulka, nevím, jestli jste se s ní někdy setkali. Je to tabulka, která má vyjadřovat nebo nějak jako popisovat to, co nemocniční tým v nemocnici dělá. Ona byla vytvořena v rámci pilotního projektu, který podporoval týmy v nemocnicích a snaží se jednak popsat to, co ten tým tam vlastně ve skutečnosti dělá a jednak sbírat samozřejmě nějaká data pro jako statistické účely. Je tam samozřejmě nějak zachyceno, o jakého pacienta se jedná, zaznamenává se tam, kdo z členů týmu se mu věnoval, jakou časovou dotaci a zaškrtává se vlastně to, čemu se zrovna jakoby věnoval. Mně přijde ten výčet takový docela hezký, takže jsem ho přepsala, abyste to viděli. Takže jsou to tyhle ty vlastně vykazované výkony, které jsou mně přijde jako moc hezky formulovaný. Takže je to za prvé formulace porozumění a očekávání. To je to, čemu se ten konziliární tým věnuje. Pak to bývá screening potřeb, symptomová intervence, podpora při obtížné komunikaci, včetně emocí a konfliktů, pak často formulace cílů, formulace plánů péče, různé multiprofesní rozvahy, kdy se setkává více lidí a přemýšlí o situaci toho pacienta. Pak může probíhat nějaká limitace péče, dříve vyslovené přání, různé etické rozvahy. Následují samozřejmě veškerá jakoby psychologická podpora těch pacientů, takže včetně krizové intervence, ať už u pečujících nebo u pacientů. Pořádáme rodinné konference, setkání rodiny, pacienta, ošetřujícího týmu, právě i třeba s tím paliativním týmem. Pak se dáte vykazovat samozřejmě i ta péče o pacienta v terminálním stavu, spirituální intervence, stanovení rozhodovacího mechanismu, sociální a finanční podpora, koordinace péče mimo poskytovatele, to je to, co se si týká nejvíc pak vás, mobilních hospiců a všech poskytovatelů dalších návazných služeb. Péče o pozůstalé, je tam i ta perinatální péče, telefonická konzultace a pak kouzelný výkon jiné, kam se dá ledacos taky zařadit. Tak, to jsou takové ty hezké jako názvy, které se opravdu sbírají napříč republikou od všech nemocničních týmů, aby se dala popsat vlastně jejich práce. A já jsem si do toho názvu dala den, týden, měsíc, rok, jak to vlastně u nás jakoby vypadá úplně prakticky. Takže všechno vlastně začíná žádankou. Ve chvíli, kdy nějaký ošetřující lékař nějakého pacienta, který leží ve fakultní nemocnici, si vyžádá konzilium paliativního týmu, pošle žádanku a my na ní reagujeme. Reagujeme na všechny naše žádanky, které chodí. A já jsem si říkala, že by možná pro vás bylo zajímavé, jak takové žádanky vypadají. Musím říct, že se pohybují na velké škále, takže žádanka může být opravdu jako hodně stručná, takže na těch prvních 3 příkladech si určitě vážíme toho hezkého slovíčka, prosím.
ale vidíte asi, že jako nějakou větší vypovídající hodnotu úplně pro nás jako nemají. Tam se zdá, že třeba prosím o zajištění lůžkového hospice, že je vlastně už všechno jako vykonáno. Jo, všechno je domluveno a vlastně už jde jenom o to, že zavoláme nebo podáme žádost do hospice. Nebo u té žádanky, prosím o informování manžela, tak tam zase se zdá, že by to mohlo být celkem jako zvládnutelné silami toho ošetřujícího jako týmu. Ale je potřeba říct, že právě i z těchto žádanek často vycházejí konzilia, která jsou opravdu jako velice potřebná, velice třeba náročná. Pak jsou žádanky, z kterých máme už jako takovou větší radost, kdy jsou používány opravdu třeba už takové ty termíny, které v té paliativní péči používáme, jak jsme si právě o tom povídali. A já jsem měla chuť se s vámi podělit o žádanku, ze které máme vždycky jako velkou radost, protože se nám tak jako hezky čte. A co je to nejdůležitější, má jako i velkou vypovídací hodnotu, teda spíš takovou informační hodnotu pro náš tým. Dokážeme si z ní udělat nějakou představu, co nás vlastně čeká, co se po nás vlastně jakoby žádá. A myslím, že moc hezky ukazuje i to, jak jako pěkně přemýšlí ten ošetřující lékař o svém pacientovi. Takže to bych vám přečetla. Je docela nedávná. Prosím o paliativní konzilium u pacienta s metastatickým tumorem rekta. Původně byla plánována neoadjuvantní radioterapie před chirurgickou resekcí. Při plánovacím CT byla zjištěna bilaterální metastatická lymfadenopatie v tříslech. Přehodnoceno na M1, změněn terapeutický plán z neoadjuvance na paliativní záměr radioterapie, to je 5x5 grejů, do tohoto pátku. Pacientovi již změna terapie, to je to neprovedení té operace, sdělena. Stejně tak i informace o metastatické povaze onemocnění. Přesto i po opakovaných vysvětleních nejsem přesvědčen, že plně daný stav pochopil. Toho času žije sám v domě s pečovatelskou službou. Děkuji a přeji pěkný den, doktor Martin. Tak to je vlastně žádanka, která nám, nechci říct úplně často, ale už občas opravdu chodí, z ní máme radost a asi sami cítíte, že z ní jsme schopní poznat spoustu věcí o tom pacientovi. Třeba to, že on se závažným onemocněním přišel do nemocnice na dlouhé ozáření, potom počítal s operací, pravděpodobně s nějakou rekonvalescencí, s nějakým alespoň teda částečným uzdravením svého onemocnění. A když to mělo všechno začít, tak se dozvěděl, že má metastázy, operace nebude a bude ozařován vlastně pouze 5krát a v pátek by se mělo vyřešit, co se stane dál. Tak to je třeba situace, která asi vidíte, opravdu je typicky pro řešení pomocí paliativního týmu, pomocí nějakého zamýšlení se nad tou situací a nabídnutí vlastně toho multiprofesního jako pohledu na tu situaci. Pacient rozhodně musí být překvapený, v šoku, situaci těžko může porozumět takhle jakoby rychle. Tak to byla ukázka žádanek. A protože jsme ještě neměli žádný obrázek, tak jsem vybral jeden z dovolené svojí. Lidé, kteří se trochu jako ptají, co to máte vlastně za práci, tak většinou vidí trajektorii toho našeho pacienta tak, že někdo onemocněl, byl nemocný a nakonec zemřel. Ono to tak doopravdy je, ale my se s tím pacientem vlastně potkáváme
Nevím, jestli se mi podaří to ukazovátko. Jo. Asi někde tady, na nějaké poušti, na které není úplně jakoby zřejmá nějaká cesta dál. A úkolem týmu možná je se nějakým směrem jakoby vydat. My si neděláme žádnou jako ambice někam daleko s tím pacientem dojít, protože přeci jenom ten čas v té nemocnici bývá hodně omezený. Hlavně u konzilií, která jsou hlášena den před propuštěním, což taky se stává. My se ale můžeme s tím pacientem vlastně někam vydat, někam zkusit dojít. Může to být jen třeba do půlky té pouště, nebo možná až tak k těm prvním sice uschlým, ale přece jenom jako nějakým záchytným bodům. Dál pak jsou takové zelené stromy, protože možná to není tak vidět, ale kdybyste to náhodou jako neznali v tomhle místě, tak za těmi zelenými stromy, tak tam je takový obrovský sladkovodní jezero a to je možná ta mobilní hospicová péče, kam někdy pacient dojde, pokud bude chtět jít domů. Já jsem tím chtěla uvést to, že ta naše práce paliativního týmu v nemocnici pracuje s takovejma vlastně dalšíma podobnýma škálama, které už ale nejsou vlastně takhle jako smutný. Nevím, jestli to je k přečtení, ale snažila jsem se trošku najít takový nejtypičtější situace, ve kterých jako můžeme pomoci. Jako první jsem si dala člověka, který trpí a tím, že se setká nějak s paliativním týmem, jsou ošetřeny jeho symptomy, tak nějak jakoby pocítil úlevu. Je to zase na té škále, nemusí to být jako naprosté zvládnutí, ale něco se pro to udělá. Typicky bývá pacient, který nerozumí své nemoci. Tím, že nějaké informace dostane, tím, že se může doptávat, tak na té druhé straně je pacient, který nějak rozumí, co se s ním děje. Nebo pacient, který má mnoho otázek a najednou se mu dostává třeba alespoň nějakých odpovědí. Pak bývá často pacient v situaci, kde za něho neustále někdo rozhoduje. Už to tady dneska bylo hodněkrát zmíněno. Ta druhá strana potom je, že on může o něčem rozhodovat, má na něco vliv, alespoň na něco, co ovlivňuje jeho život. Pacient, co netušil, co bude dál, a nyní má nějaký dobrý plán, nebo aspoň zná nějaký další krok, který bude. Pacient, který nemá s kým o své nemoci mluvit, o své úzkosti, strachu, tak se najednou může vlastně nabídnout tým, kde budou lidé, se kterými o tom mluvit může. Dějí se pacientům věci, které oni jako nechtějí, ať už je to ta samotná nemoc, nebo pak konkrétní věci od vyšetření, hospitalizací a tak. A tým by měl přispět k tomu, aby se alespoň jako v něčem plnili jeho přání. Nebo má pacient mnoho praktických starostí, neví, jak to je možné jako zařídit, je tím zahlcen a zase naším úkolem je, aby se podařilo některé osobní věci vyřešit nebo vyřídit. Často to bývá také o tom, že nemocní zatím nemluvili o nemoci s blízkými, je tam nějaká bariéra nebo ty informace vlastně si nepředávali a to může být taky jako úkolem, aby se ta komunikace otevřela, protože to přináší úlevu. Tak tím jsem chtěla tak nějak ukázat, co paliativní tým může. A teď už bych se konečně vrhla na to, co jsem měla v nadpisu, a to, jak vypadá teda den paliativního týmu. Tak takový běžný den paliativního týmu začíná asi ve 3:05, když se probouzí koordinátorka paní Pavlína Paseková a začíná přemýšlet o našich pacientech. My ostatní se potom v normální pracovní době společně sejdeme a
Ráno nás na oddělení vítá takováhle tabule, na které máme napsáno, co budeme dělat. Teď nevím, jestli máme ještě čas trošku si to jako přiblížit, ani nevím, jestli na to dobře vidíte, ale byl to teda den 10.10., takže z tabule je vidět, že máme konzilium domluvené na další den u pacienta, který žil sám v charitním zařízení, neměl vůbec žádné kontakty se svojí rodinou, přestože syna měl a byl vlastně v terminálním stavu. Pak tam máme pacientky, u kterých už teda je nějak předjednaná třeba domácí hospicová péče, 2 pacientky do domácí hospicové péče v Holicích. Čeká u nás jedna taková rodinná konference, další konzilium, další rodina, pak je tam pacient, u kterého se řešilo deaktivace ICD, pak tam jsou nějaké další schůzky. Chtěla jsem tím jenom ukázat, že ta práce je taková jako hodně pestrá, hodně náročná na vzájemné jako domlouvání, synchronizaci, nějaké jako rozdělení toho, jak to ten den vlastně uděláme, a bychom na něco jako nezapomněli. A co je možná ještě tady taky vidět, je, že ty žádanky chodí z různých oddělení, ono to asi nevidíte, že jsem vám to musela trošku umazat, ale jsou to interny, onkologie, gynekologie, hematologie, tam dialýza, neurochirurgie, stomatochirurgie, možná další dialýza, plicní tam ještě je, jsou tam i nějaké ambulantní pacienti, protože ty pacienti se k nám opravdu jako dostávají z různých stran. A úplně pro zajímavost, tam třeba dole to, jestli se ozve syn s otazníkem, tak to je pacient, který se nám dostal přes jednoho kněze, kterému syn řekl, že se mu s tatínkem jako těžce hovoří o konci života, tak jestli by jsme se mu nemohli věnovat. Takže jsme vlastně spíš čekali, jestli se ten syn ozve. Nabídli jsme mu, že samozřejmě v tomhle můžeme taky pomoci. Tak, tohle je jeden způsob, ta naše tabule mazací, jak si předáváme informace, ale tam jsou ty informace opravdu takový hodně stručný, spíš proto, abychom výrazně viděli, co ten den se udělat musí. A pak máme takovou tabulku v počítači, kam si jako píšeme ty informace trochu podrobněji, a to hlavně z důvodu, že se v týmu vlastně jakoby trochu střídáme, každý den máme trošku jiné lékaře, třeba trošku jiné sestřičky, občas někdo chybí, protože ty úvazky jsou takový třeba menší, takže abychom měli něco, kde se ty informace jako shromažďují. Takže tohle je jenom takový kousíček jako ty reální tabulky teďka z října. Vidíte, že si tam napíšeme, kde ten pacient je, aby jsme nezapomněli, tam samozřejmě vždycky ještě jméno, rodné číslo. Pak si tam píšeme takový ten rozsah informací, jak to pacient má, jak tomu rozumí, co chce vědět, co by ještě potřeboval, jak to vidí, jaká má třeba očekávání. Pak je teda sloupeček o té symptomové zátěži, zase důležitý pro lékaře, abychom nezapomněli třeba na nějakou jeho obtíž. Ten poslední potom využíváme k takovým povšechnějším informacím sociálním, psychoterapeutickým, a hlavně si tam píšeme zase, co je potřeba udělat, na co nezapomenout, co jsme slíbili, a tak, aby jsme dostali svýmu slovu. Do téhleté tabulky vlastně zapisuje kdokoliv z týmu během dne, a snažíme se ji jako udržovat nějak aktuální. Tak a tohle je už jenom spíš pro legraci, protože to je takový papír, na který si může ještě každý, kdo chce, napsat, co ráno na setkání slíbil, že udělá. A to je proto, že my to máme sice hezky v počítači, máme to hezky na té tabuli, ale rozejdeme se po celém areálu nemocnice
a skončíte konzilium a marně přemýšlíte, co bylo jako dál v plánu. Takže na to slouží tenhle ten papír. Do toho, když bych měla ještě, jakoby, aby ten obrázek byl reálnější, tak je potřeba si říct, že my se po tom ranním setkání tak jako rozběhneme. Řekneme si, kdo půjde na jaké konzilium, vytvoříme většinou takové dvojice, jestli sestřička, lékař, lékař, psychoterapeut nebo lékař se sociální pracovnicí a rozběhneme se dělat většinou ta konzilia. Zároveň ale dopoledne probíhá vlastně ambulance paliativní péče. Takže minimálně lékař, většinou se nám nedaří, že by ještě třeba sestřička tak zůstává a obstará ambulantní pacienty, kteří jsou ten den nějak objednaní. Zatím to bývají tak 2 nebo 3. A když to obstará, tak pak vyráží zase taky na ta konzília. Do toho možná ještě je potřeba říct, že máme takové 2 telefony, jeden ambulantní, jeden konziliární, které taky neustále zvoní a vlastně oznamují nám nějakou jako další práci, další konzilia. Volají samozřejmě rodiny, se kterými už nějak pracujeme, volají služby, takže ten telefon taky je schopný zaměstnat klidně celého člověka během dopoledne. Tak a když to všechno uděláme, mezi tím si většinou stihneme i společně dojít na oběd, tak se odpoledne zase sejdeme a tu tabuli, kterou jste tam viděli, tak různě jako pomažeme, přepíšeme a připravíme na ten další den. Tím se vlastně od toho našeho jednoho dne dostáváme takovému týdennímu rozvrhu. Tady jsem vám jenom napsala, možná ta jména nejsou důležitá, je to spíš o tom, že ten tým v ideálním případě, teda je nás 6, různě tam jsou takové půl úvazky a takhle to asi vypadá. Co se týká toho týdenního rozvrhu, tak vidíte, že jeden den je téměř jako druhý, ale určitě bych upozornila na to, že v úterý odpoledne máme setkání celého týmu. Snažíme se víceméně úspěšně, jak kdy, se sejít se jakoby všichni, co v největším počtu. Snažíme se udělat nějaký větší třeba rozvahy nad pacienty. Takže tam je to úterý, pak maličko možná jiná je středa, kdy na ranní setkání chodí mezi nás i kaplan, takže tam je trošku jakoby možná víc zaměření tady na to, domluva zase ke komu by šel, jak to, u koho třeba byl a tak. A co je tam ještě jakoby další, trošku jiný, tak je potom v pátek taková jako věc, po který jsme trochu toužili a daří se celkem uskutečňovat, a to je setkání na závěr týdne, kde se snažíme se prostě trošku stišit, uklidnit, zazpomínat na ty zemřelý lidi, protože asi, jak už trochu z toho cítíte, tak ta práce je hodně rozběhaná, náročná, taková jako až chaotická někdy. A tohleto páteční setkání, který se snažíme nějak třeba doplnit nějakou hudbou, nějakým hezkým slovem a hlavně zazpomínáním na ty, co vlastně zemřeli, protože jich za ten týden taky bývá dost v té nemocnici, tak si myslíme, že nám jakoby hodně pomáhá ten týden nějak uzavřít. Tak, vidím, že čas trošku běží, ale už se blížíme ke konci. Já jsem si to dala do názvu a když jsem přemýšlela, jaké máme měsíční aktivity, tak jsem s hrůzou zjistila, že jich vlastně moc není. Ale dala jsem to tam proto, že je potřeba říct, že ve fakultní nemocnici je spoustu takových jako administrativně různých aktivit, takže i to v té naší pracovní době prostě nějak musíme stihnout, ať už nějaké provozní schůze vrchních, různá školení, různá
Asi to nějak jakoby znáte. A to, co nás asi zachraňuje, přestože to není jako měsíční aktivita, ale ta 6týdenní jsou teda supervize týmu, který probíhají. No a tím se dostáváme už jako k těm ročním aktivitám. Ty jsme se takhle jako sepsala a budu se snažit vypíchnout asi ty nejdůležitější, co určitě probíhá, protože vnímáme, že to je velice důležitý. Je taková jakoby osvěta nebo propagace paliativní péče, vzdělávání. Takže naše sestřičky, vlastně když vezmeme rok teda 2023, tak organizovali 12krát klinický seminář pro sestřičky, proběhlo teda i klinické semináře pro lékaře, pak existuje pracovní skupina sestřiček z celé fakultní nemocnice, z každé kliniky, které mají zájem o paliativní péči. Tam probíhají setkání, proběhly i takové meziklinické setkání lékařů se zájmem o paliativní péči, co je takovým velkým, velice důležitým soustem, které má paliativní tým také na starosti, je výuka mediků na lékařské fakultě, kdy je teda jeden povinný předmět, paliativní medicína ve 4. ročníku, který jsme si tak jako rozdělili i v rámci těch profesí a vlastně všichni z týmu přednášíme těm medikům. A teď nově úplně od tohoto roku akademického je teda nepovinný předmět v 5. ročníku, které si můžou medici vybrat a ten už teď taky jako probíhá. Pak teď úplně zase taky taková jako nová věc je, že byl přidělen grant na takové zkvalitňování výuky právě mediků, takže s tím taky teda máme jakoby radost a zároveň starost, jak to dobře využít. Probíhá spolupráce se střední zdravotní školou, chodí k nám na praxe studenti sociální práce, ať už z Pardubic nebo z Hradecké univerzity. Organizovali jsme takové regionální setkání. Snažíme se o nějakou trošku aktivní účast na různých konferencích. Máme nějaké individuální granty na setkávání. To už jsem zmínila, ten grant mediků, nějakou publikaci. Pak máme i některé radosti, se snažíme dělat, protože sebepéče určitě je hrozně důležitá. Takže máme jakoby pracovní sice, ale zároveň trošku sebepečující setkání, které proběhlo teda minulý týden v Nekoři zrovna, nebo třeba vánoční večírek. To se dostáváme k takovým těm už jako hodně příjemným věcem, které k té naší práci možná taky patří. Tak já jsem měla takový pocit, že by to mělo nějak gradovat. Ono to zaznělo v úvodu. Já jsem se s měsící takového jako překvapení, zděšení a uspokojení právě zjistila, že náš tým bude slavit v lednu 5 let. A tak jsem jako přemýšlela, jestli máme třeba i nějaké plány do budoucna, když se snažíme vytvářet plány těm pacientům. Moc toho jako nebylo, ale maličko jsme to popostrčili právě na tom pracovním víkendu minulý týden. Takže do té jakoby příští 5letky plánujeme rozšíření týmu. Je to v začátcích, ale možná je to pro vás informace důležitá. Plánujeme i založení neziskové organizace právě pro možnost získávání nějakých grantů, a to hlavně pro nějaké vzdělávání, případně další jakoby aktivity týmu, který pod fakultní nemocnicí jakoby nám granty většinou nějak nedosáhne. Tak a teď už se opravdu blížíme k úplnému závěru. Já jsem na minulé konferenci jsme si tady spolu pouštěli takovou bojovou scénu, nevím, kdo jste tady byl. Já jsem se s vámi vlastně trošku chtěla rozloučit tady tím citátem a povzbudit vás, kteří možná nějak zvažujete se do té paliativní péče pustit, ať už třeba zakládáte nějaký tým v nemocnici nebo se rozhodujete o té práci
ale i vás, kteří jako dlouho pracujete v paliativní péči a už jste třeba z toho takový vyčerpaní, chcete ale v tom pokračovat. Takže je možná dobrý si uvědomit tohle. On to je citát, který vlastně je trošku takový jako trpký, ale pro mě je velice jako motivační, bych řekla. A úplně nakonec bych teda udělala takový krok stranou, vlastně 2 kroky stranou, a ten první teda na půdu takového, na půdu křesťanství, které v sobě dokáže spojovat různé paradoxy. Takže když se vlastně zamyslíme z toho místa nad tím citátem, tak přestává být trochu pravdivý, protože díky nějak velikonočním událostem vlastně možná víme, která strana je vítězná. A ten druhý krok stranou je krok na půdu paliativních vtipů, které sice umělá inteligence považuje jako za neetický, ale který si myslím, že máme všichni strašně rádi. A tím bych se s váma chtěla rozloučit, popřát vám, ať se vám daří, a poprosit o spolupráci, protože jak tady zaznělo, důležité je, abychom o sobě vzájemně věděli. Tak doufám, že všichni si odnesete to, že ve fakultní nemocnici existuje tým a že se na něj můžete obrátit. A doufám, že to platí obráceně, že my se můžeme, tak jak to doteď pořád je, a jsme za to moc vděční, obracet na vás, na všechny následné služby. Děkuji za pozornost.